Takže já vás vítám u dalšího videa na kanále Hedr.cz. Dneska jsme tady u dalšího videa po dlouhé době u hry For Story, dámy a pánové. A dneska vám chci říct hromadu novinek, co plánuji, co prostě chci, aby se uskutečnilo a tak dále. Takže jdeme na to a pak následně budeme hrát For Story a podíváme se, jestli jim posílali nějaký dárečky, takže si je všechny rozbalíme. A ještě chci poděkovat všem členům a všem donátorům a užijte si video. Vítám vás tady u dalšího videa ještě jednou a chtěl bych říct jednu věc. Rovnou takhle na začátku. Děkuju všem, co mě odebírají kvůli této úžasné hře a děkuju všem, který klikáte na tyhle videa, který dáváte lajky, popřípadě některým mi posílali i dona, platí i členství za to, že jenom sledují tady tu hru, takže tímto vám neskutečně děkuju. A abych ještě řekl, je to fakt jako velká věc, že tady ta hra pořád žije, i když prostě už je stará několik let, je to fakt šílený. A děkuju vám ještě jednou, že jste si právě vybrali mě ke sledování. Každopádně chtěl bych dopředu říct, že se stala hromada věcí od té doby, co jsem prostě točil, už mám prostě přes 100 videí z For Story a za tu dobu se prostě stalo tolik věcí, už i kvůli tomu, že jsem se spojil s jedním, ne, jak to mám říct, ale ten, co má na starost trošku tu československou komunitu na oficiálních serverech, až po to, jak jsem začínal hrávat let's playe a tak dále, takže fakt se tady stalo hodně na tomhle kanále, takže pokud tě to zajímá, tak se podívej, máš tam celý playlist For Story, mám tam dohraný celý Derion, de facto mám tam fakt jako nahráno strašně moc hodin, takže pokud tě to zajímá, můžeš se tam podívat. Každopádně jdeme k podstatu věci a k meritu tohohle videa. Chtěl bych oznámit, že již brzy v blízké době bych chtěl udělat stream, kde budeme se bavit o tom, jak For Story začínalo, jeho největší pík a potom samozřejmě jeho úpadek, pád a všechny ty kauzy, které jsou teď okolo ofíku a tak dále, a probrat to trošku dopodrobna. Proč už hromada lidí si většinou vybírá privátní server, ať už to je For Classic, For Ancient, For Vision a spoustu dalších, místo toho, aby hráli ofík. Asi největší, co se mohlo teď v poslední době stát, tak bylo to, že unikly všechny ty data, jak hráčů, tak adminů a GMek a tak dále, takže a ještě víc věcí tam bylo, a to nebudu řešit teď. Chtěl bych vás pozvat na ten stream a chtěl bych pozvat i ostatní tvůrce For Story na československé scéně, po případě ty tvůrce, který to kdysi točili, ale už to netočí a točí třeba jiný hry. Pokud máte zájem, byl bych velice rád, pokud by se něco takového uskutečnilo, protože si myslím, že ta hra si to zaslouží. Pokecat vlastně o tom, dát to celý dohromady, jak se třeba přišli i k tomu For Story, po případě, co vás na té hře tenkrát nejvíc prostě zaujalo, nebo prostě co jste od toho třeba očekávali a tak dále a tak dále, pokud to kdysi bylo lepší, nebo jestli to je teď lepší, nebo a tak dále, prostě bych to chtěl celý rozebrat do detailu. Jsou pozvaní všichni, jak velký tvůrci, tak malí tvůrci. Budu rád, když dorazíte na ten stream a klidně si vás vezmu i do toho voiceu a můžeme pokecat. Myslím si, že to bude docela zajímavý a myslím, že tady na československé scéně tu hru zná docela dost lidí, nemyslím ta mladší generace, ale určitě ta starší to zná a tak dále. Můžeme si porovnat třeba hru Titu For Story, Metina, popřípadně jiný hry, já se vám tomu třeba Runes of Magic a spoustu jiných, nebudeme tady teda to, no. Takže to asi tak bych to chtěl říct, pokud samozřejmě dorazíte, byl bych rád, pokud ne, samozřejmě je to na vás, budu rád, kdokoliv, kdo dorazí a čím víc nás bude, tím líp. Budu rád, když si přinesete nějaké svoje vlastní zkušenosti, ať už dobrý, nebo špatný, nebo nějaký svoje, já nevím, jak to mám říct, nějaký ty svoje zážitky a tak dále, takže tak. A to by bylo asi k tomu všechno. Prostě bude streamec, můžete přijít, pokecat a tak dále. Budu rád, takže se mějte a zatím čus.